Tak nazvu. Dobrý den, vážení učeníci. Mé jméno je Mirel Sforza a jsem čarodějkou klanu Rysa. A toto je náš mistr meče POV. Naším erbovním zvířetem je rys a naší barvou je barva zelená, neboť rys je králem zelených hvozdů a po svém království kráčí obezřetně, neviděn a neslyšen. To svou kořistí se nikdy nikam nežene, naopak rafinovaně číhá, skrytu, až se mu naskytne vhodná příležitost. Rys dokonale používá veškeré svoje smysly a obzvláště jeho zraku nikdy nic neunikne. Předávám slovo mistru klanu Medvěda. Já jsem mistr meče, mistr Ankeona a můj klan, náš klan se jmenuje Medvěd a to je naše čarodejnice Eleonora. Medvěd je tvoren silný a samotářský, ač těžký a velký jest, dobře šplhá a výborně plave. Svou kořist zdolá jediným úderem své obrovské plapy. Svou potravu dokáže nalézt i hluboko v zemi. Nejen masem živ je medvěd, ale rád pochutná i na českých bylinách, ořechách či medu. A barva našeho klanu je červená. Já předávám slovo mistru klanovi Orla. Takže já jsem mistr Karol Orla, jmenuji se Falka Démona Jennifer, zvaná též Kristýna. Toto je má čarodějka Galadriel, pro přátelé Míša. Pro nepřátelé. Galadriel. Naše klanová barva je žlutá. Orel je pánem nebes, z výše zhlíží na svět a vyhledává svou kořist. Silné drápy a ostrý zoba ho činí vynikajícím lovcem. Troufne si i na mnohonásobně větší kořist a dokonce ani ryby pod vodní hladinou nejsou před ním v bezpečí. Předávám slovo Vlkovi. Kníže Ignor, mistr meče a stojím zde za klan Vlka. Naše barva je modrá. Toto je má čarodejka Luluonora. Vlk ví, že v jednotě je síla. Smečka je pro něj vším. A slovo mistra je mu základem. Bedlivě sleduje svůj cíl, děcka. A neskončí, dokud ho nedostane. Tomu mu pomáhá dobrý čuk. Děkuji ostatním mistrům. Tak my jsme se vám představili, když znáte 4 klany, 4 klanová zvířata, 4 klanové barvy, tak ním přidružené mistry meče a čarodějky.
Takže je na vás, abyste mezi sebou uzavřeli dohodu, kdo s kým. A nevykládejte si to nějak jinak. Nemáš klás. Tak jak jste se dohodli? Zase mi to dáváš na. My si vybíráme za náš klan rysa. Těší nás. Jdeme dvě dál. Homo homini lupus!